Dobrý den, v tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Život, smrt a strach, je smrt jen program? Bojíte se smrti? Co pro vás znamená smrt? Něco, co patří k životu. Většina lidí se bojí smrti, přemýšlí nad ní a strachují se. Všimněte si toho zejména u rodičů, kteří se strachují o své děti, aby se jim nic nestalo. Mnohdy nás strach ze smrti připadne v době, kdy nám někdo zemře. Naše oblíbené domácí zvíře, nebo hůř, zemře člen naší rodiny nebo blízký přítel. Autorka přichází v článku se zajímavou myšlenkou, jak to vlastně se smrtí je. Klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den.